Pane hejtmane, jak se osvědčil podle vás Dalibor Zelený, tedy nový šéf Českých drah, před lety, kdy vedl České dráhy v době opoziční smlouvy? Tak já čerpám pouze z veřejně dostupných zdrojů. Já si nemyslím, že pan Zelený by nebyl odborníkem. Já si myslím, že z těch vyjádření, které on v současné době dává, tak mě v celku ta jeho pozice uklidňuje. Já věřím tomu, že chce České dráhy spravovat dobře. Ono je potřeba oddělit tu politickou diskuzi o tom, proč došlo k jeho nástupu a o tom, aby ty České dráhy fungovaly. To znamená, veďme diskuzi, ale vedle toho si musíme uvědomit, že České dráhy zítra musí vypravit vlaky. Takže vy čekáte od nového ředitele stabilizaci? Tak já čekám od nového ředitele, že zastabilizuje firmu. Já čekám a volám velmi dlouho potom, aby už v Čede Cargo nastal nějaký režim krizového řízení, protože ta firma opravdu je potřeba uchopit pevněji otěže a hlavně dohodnout s vládou České republiky a i s poslaneckou sněmovnou, jakým způsobem ta firma se bude saturovat. Já nevěřím tomu, že je schopna vlastními zdroji dlouhodobě na tom trhu přežít a to je věc, o které je potřeba hovořit. Je potřeba hovořit o tom, zda jsme schopni poskytnout slevu na drahou energii, kterou platí v rámci ekologické dopravy díky solárním panelům a další opatření. A to jsou kroky, které očekávám v nejbližších dnech, že se o ní bude minimálně hovořit a v řádech měsíců přijde řešení.